Myslím si, že to je typ pozvání, který se neodmítá. Takže ve chvíli, kdy mi volali z produkce, jestli bych chtěla vystoupit, tak jsem bez váhání přijala. Já si myslím, že čím víc nad tím budu přemýšlet, tím víc toho budu nervózní, takže radši ani nechci nad tím přemýšlet. Kdybych měla příležitost, tak se ho zeptám, co vlastně vystudoval za školu, protože ač jsem o něm hledala tuto informaci, tak jsem ji nikde nenašla. Takže by mě docela zajímalo, jestli vystudoval nějakou vysokou školu. Jsem strašně nervózní. Může potvrdit přítel, že jsem jako taková úplně... Já si pana Krause velmi vážím a jsem z ní ve velkém respektu, takže takhle nějak.